Já mám takový pocit, že od minule, co jsem hrál, tak jsem tady za Kiss. A co jsem se díval na internetu na návod, že jsem fakt nevěděl, co dál. Tak tam dole, v tom pletivu by měla být díra, kterou bych měl vyplavat někam nebo co. Což mě sice napadlo, když jsem tam byl, ale nic takového jsem tam neviděl, takže tam jdu znova. A tady budou nějaký příšeráci. Neviditelný. Jde. Já už to asi nebudu zase umět hrát. Ještě jeden tady byl. On mě někde vylítne. A to věděl. Teď díra v pletivu, jo. Že by to bylo pod tím? No jo. Jsem si toho nevšiml, jo. No tak já už jsem to hrál asi 4 hodiny v kuse, takže jsem byl dost vyřízený. Mě to nějak to teď odstranit. I pryč sude. Ty nějaký pryč. Nechci na to vyplýtvat raketu. Tohle odplavé. A jdu tam. Teď nevím, jestli se tady můžu utopit. Budu předpokládat, že jo. No. Co je to tady za smrad? Tak vlez tam. Co to je za zvuky? Něco jsem zaslech. Nebo se mi to zdálo? Co je tohle? Ježíš, já nemůžu střílet, když jsem ve vodě. A když jsem tady, tak můžu? Taky ne. Něco tam chrochtá. No chrochtá. A někdo bude. A no, to věděl. Ježíš, ten lvopičák. Dvakrát sekne po mně. Nemám rád tyhle příčery, radši bych střílel lidi. Cože? Nejde rozbít. Většinou to šlo. Nemám. Přes použít, jo. Potřebuji kartu. Co to je? F? Aha. Dobře. Lékárnička. Můžu to rozbít. Asi ne. Ježišmarja, to je pěkná houpačka. No. Tak jsem něco použil. Nevím k čemu. Už zase slyším chropot. Není dobrý, to není dobrý. Radši jsem brokádu. Ještě tam byl jeden. Aha, on je tuhej. Tak jo. Aha, asi si nabiju, než někam vlítnu. Tohle ne, to taky ne, počkat. Jo, mám náboje. Tady. Tak. Myslím, že se to musí aktivovat. Čeku, měj oči otevřené. Krau poslal do oblasti několik elitních jednotek. Mají likvidovat Trigeny, ale rádi tě na svůj seznam dopíšou. Jo, já vím. Tak jsem tam, kde jsem byl. Tady asi nějaký nový dveře budou. Co to je? Není to ničí noha? Tady všude odevřelo, no tak půjdu třeba sem. To nebudou čekat, oni si budou myslet, že půjdu těma prvníma dveřma. Aha, nějaký červený výtah. Co je to tady? Lékárnička, náboje. Když jsem nabíjel brokádu. Divný. Ukládám hru. F. Dobře, no tak jdeme. Nahoru. Pojedeš dolů. Co mám zmáčknout tohle? Já nechci dolů, já chci nahoru do džungle. Tady je Kudlanka. Po Carverovi ani stopa. No, Kudlanka. Začínám průzkum oblasti 3 až 7. V pořádku, týme Kudlanko, ozvěte se, až bude ta oblast zajištěna. Rozumím. Kudlanka, konec. Kudlanka. Sejměte ho, správně.
Co děláš? Jsi normální. No, oni už je vyvraždili. No to jo. Neseš. Bože, co to? To asi nechci, nebo chci. Něco zahodím. Chci si vyzkoušet jenom zbraň. Mě nechte. Tak to jsem asi ještě neměl. Zajímavé. A moc přesný to není teda. A má to zoom? To si asi nechám. Člověk si tady nemůže ani vyzkoušet novou zbraň? No, ale... Ježíši Maria. Ne. Neříkejte, že je vás tam nekonečno. Zkuste ještě někdo vylíst. No. Tuhle zbraně ale potřebuju. Tam má hodně nábojů. Má stejný náboje. No, to musím vyzkoušet. Mňam. Dobře, beru si tuhle, nějaká sranda, tak tady to pozbírám, já jsem skoro mrtvej, no to mě to stálo teda hodně života, už mám jenom vestu na půl, taky náboje. Maria, že by aspoň něco řekl. Tak moc žije. Mám plno. Nic nevidím. Cože mám udělat? Dík poslednímu funkčnímu nákladnímu výtahu. No. To je kde? Aha. Co to je? To je něco šlo? Kam to hází? Já jsem tady, to je tupec, to hodí metr před sebe a ještě vyřvává jako ryby. Jak se měl bát? To seberu, to všechno takhle proběhnu. Co zás? Jau, co to? Tak jo, to bude nějaký sniper. Tamhle. Že bych si na něj vzal ostřelovačku, když už jí sebou tahám. Dej si olovo! Kde seš? Tady nemá člověk chvíli klidu. Ještě se ani netrefí. Budeš se modlit, abys už zdechnul. Že jo. No, hlavně, že kecal. Tak, co ten? On je mrtvej. Jsou se jim mluvil. No, ušetřil jsem náboje. Ježíš, další, tak si aspoň tady vystřelím. Tak. Jo, raketometák.
pěkně do hlavičky. To sem asi nepůjdu. Půjdu tady pro raketu. Třeba ji upustil. Ale dvířka. Co? Dej to sem. A karta. Tak to jdu dobře asi. Jestli zase nepřijdu do toho, do té nádrže s vodou. Asi ne, když se to uložilo, tak je to dobrý. Chrochtání neviditelné. To se mi vůbec nelíbí, tohleto. Co má za zbraň zase? To vůbec není poznatej. A to už jsem měl. To nechci. Tam vpravo někdo chrochtal. Tak pojď. Pojď. Hehe. Ještě někdo? Nebo to dodělával? Co je? Já to nemůžu skočit? Tak tam přelezu. Tak. Vybavíme se trošku. Je to vymalovaný krví. O, nevím, jestli se mi tohle zbraň líbí. A tamto jsem byl zvyklý. A rychle pryč, já už si pryč odsáď. Kládám hru. Konečně, budu venku. Hurá. A tady se střílí. Zabíjí mutanty, to je dobře, to jim schvaluju. Není tady něco zlýho? Takhle se to pozná. Tamhle něco je. Kurňa! No, to je tak, když člověk čumí do dalekohledu. Ach jo. Teď musím někam přeplavat tamhle. A je vidět, že s tím počítali, je tady žebřík. Možná bych sem dokonce i musel. Vrtulník ulít. Nahoru. Tak jdi tam. Co je? Proč se mě ptal, jestli jsem v pořádku? Dneska jsou ty nepřátelé trochu divní. Co? No, ještě něco? Jsou možná ptal ten druhej, no. Tak teď už konečně vyjedu nahoru snad, ne? Co je tohle? Aktivu výtah, ale já chci být vevnitř. Nabiju si cestou. Ale... Nechte mě. Au. Schovat. No, tak to bychom měli. Nula životnosti, jenom kvůli tomu, že čumím do dalekohledu. Co teď? Kdo po mně jde? Tak znova. Tamhle ty mě vidějí. Ten kroutí hlavou, nemůže tomu uvěřit. A furt. No ano. Tak já si vemu asi ostřelovačku. Asi zakleknu. Nebo zalehnu, jak se lehá. Jo. Jsem ještě nikdy nedělal, prej se má ležet. Mě ale uvidí. Ještě můžu nedejchat mezerníkem. Pau. Pau.
Ježíš Maria, nic nevidím. Tě bych znova mířil. Ty už něco čuješ, když ti umřel kolega. Moc chytře ses nezachoval, ale... To ještě něco? Oblíbený. Nic nevidím. No, asi dobrý. Takže zpátky si vemu tohleto. A jdeme. Bych potřeboval nějakou lékárničku. Co? Nebo aspoň, aby se to uložilo. No, i když aspoň bych zase nespadl dolů. Kdybych teď chcíp a hrál znova. Pojedu ještěrkou. Co? Kdo? Kde? Tamhle jo, pár chanti. A tam já nevidím. To není dobrý. Já jim ujedu. Tady vemu to tudy, tady se mi to líbí. Ej. Co? Jste tamhle. Ježišmarja. No, tak to bylo trošku riskantní, no. Uznávám. Nahrát. Ať špatně, mám prostě dobrý. Teď už budu chytřejší. Oni se tam s někým perou, to je dobrý, ale tady někde se vyrojili. Když jsem spadl dolů. Já tam nechci spadnout znova. Tady se schovám. Tady sakra byli. Vrtulník. Jo, aha. Asi tady přijdou. Teďka na mě skočej na hlavu. Tak, vyčištěno. No a mám všeho plno, ne jako předtím. Teďka ještě sejmu tam ty ostatní zase. Oni jsou slepí, oni mě na takovou dálku netrefějí. Tohle běží. Že by mě trefili rychleji, au. Předtím jste byli hodnější. Má cenu se schovávat už. Tak. Ještě tam někdo zdrhnul. Zase ta díra tady, sakra. Někdo zdrhnul a přijde takhle oklikou, já to vím. Ty tady nikdo není. Někam utek. Tak já pojedu asi po cestě tentokrát. Kam bych dojel tudy? No, asi přímo tam. A teď zase vede někam cesta. Já nevím, tak já pojedu zase znova tudy. Tak. Počkat, F1. Kde mám F1 tady? Tak. Jo, jo. To je ono. Si to drandím, ježíš, tam je bazukáč. Netrefí, je blbej. Rychle pryč. Ono to neumělo přejet. Oh. Dobře no, tak není zas tak úplně blbej. Tak taktika Karel tady nebude fungovat. Musím to brát víc vážně, dobře.
chtěli to, tak to budou mít. Tak, co se to tady děje? Vy se tam kamarádíte, jo? S nějakým kloboučníkem, já ho radši zabiju. Cípni, to je určitě pilot. Ježišmarja. To k tomu říkám start. Neutíkej, zastav se. Unavíš se. No a zase vymprat. Sejmu se mu nebo nesejmu, to je raketomet, to nechci. Teďka musím vyřídit zase tady ty pošuky. Vyřízeno. Au. Lehnout. Až ten se blíží pomalinku. Jedna, dva. Co? No to jsou teda kolize tohleto. A kde to po mně šije? Jau? Co je? Divný, zajímavá póza. Ještě tenhle. Chrání ho nedokonalost hry, musím jít sem. Si člověk nevychutná jeho pád. No. Teď to nezmrvit, nedělat kraviny. Sebrat tady vestu. Mňam, další, další. Jau, co je zase? Člověk se tady jenom chce protáhnout. Takže se podívám takhle. Tak kde jsi? Tamhle něco vidím. A vidím dobře. Proč mi to neukazuje? No, asi budu muset si... Aspoň si kleknu. Tak si lehnu. A zase ho netrefím, že jo? Kusím do hlavy. Dobře. Dobře. Kulka z otočky. Tak tomu říkám aimbot. Tak to ne, teda už to přestává být vtipný tohle. Snad nebudu muset vymýšlet nějaký plán? Chci zabít toho kloboučníka. Tak pojď ty prchante. On asi zabít nejde. Tak dobře, no. Zabít asi nejde. S tím jsou kamarádi, jo. Kdyby minule zabili. Tak, teď vyřídím tyhle ty. Tady odsaď. Oni o mě nebudou vědět určitě. Radši si lehnu. A ten třetí? Co? Toho jsem sejmul, nebo tam zase někde? Nech to. Bouchne to. Nebouchne to. Co je tohle? Jo, náboje. Proč mi to zmizlo? Tak. Co je? Jo, protože chodím, tak mi to zmizí. Ježíši Maria, tohle přiblížení. Klid. Ale vy tam přestaňte blbnout. Nebo vás takhle uklidním. Kam to střílí?
Nebudu ho řešit. Tam všichni jsou. Ale dva za sebou. Tak. Asi nic nevidím. Tak. Je to v pohodě. Neběžel tamhle někdo. Co to je? Nějaký list. Dobrý. Takže to bychom měli. O tobě už vím. Hezky tě klesej mu. Tak. No. Co tam ještě? Přestala hrát muzika? Že by byli všichni mrtví? Budu jim věřit. Stávej a jdeme. Vestičky, vestičky. Co to bylo? Ne, muzika. Někdo je živej někde. Ale netrefil mě. Braille nebo dalekohled teda. Jo, to je tamhle ten. To je ten ostrostřelec. Co s ním? On chcíp. Tak je to dobrý. Na jednu ránu. Radši to ještě čeknu, zhruba takhle, jestli se někde něco neobjeví. Zdá se, že ne. Tak. Mám jet znova. Nepojedu nikam. Vemu to tudy. A pěšky. To nebudou čekat. No, ježiš, pěšky je to pomalý, to jsem měl fakt jet. Nic. Čisto. Na obloze taky nic. Bych mohl něco najít. Jo, najdu tady člověka. Nestih to doříct. Lékárnička tu zrovna nepotřebuju, granáty. Ani moc nepoužívám. Tam se jít nedá. Nebude někdo tam, aby mi střílel do zad. Nezdá se. Tak, jdeme dál. No a hned by do mě střílel, kdybych jel tou ještěrkou potom tím prostředkem. Můžu ji svítit? Lo? Jo. A něčemu tyhle ty rotačáky, co tady bývají, rozesetý někde, tak jsou k ničemu, protože už jsou všichni mrtví, když se k ním dostanu. No, tohle uklidím, tak aby ty, co tohle za bordel. To si vemu. Onem, safe note. Tohle odevřu, jo. A už jdeme zase dovnitř. Co to je? Co se to děje? Au. Se pozabíjejte a pak řekněte, co chci schovat. A hele. Vylákejte ho. Kam šel? Vystup. Vylez. Co se tady stalo? Nic se nestalo.